Odehráli jsme tady zvláštní zápas, dvě třetiny se prakticky nehrálo 5-5. Myslím si, že jsme dneska byli šťastnější a nejlepší. Tak my jsme věděli, že přijde silný soupeř se sebevědomím, po vítězství Budějovicí hráli výborně, všechny ty čtyři zápasy, co jsme s tím hráli, byly naprosto vyrovnaný a vždycky moc pěkný hokej. My jsme tam bohužel pak udělali jednu tu hrubku, jinak samozřejmě s kolegou souhlasím, že to bylo roztrhané zbytečnýma vyloučeníma, který si myslím, že mnohdy ani nebyly, ale bylo to tak, takže jim blahopřeju a myslím si, že lidi viděli pěkný zápas. Já teda, jestli můžu, tak bych vyzvihl Lukáše a muž Klimeše v bráně, protože nám chytal zápas v Budějovicích a dneska si myslím, že to taky byla jeho zásluha, že tady bereme dva body a tím bych ho chtěl vyzvihnout. Myslím si, že v tom našem kolektivu, který to odbojoval, ještě vyčníval.